V pátek 14. září začal v Litoměřicích na Střeleckém ostrově Evropský týden mobility. Mezinárodní projekt má upozornit na alternativní způsoby dopravy a zdravé město Litoměřice je jeho pravidelným účastníkem. Je to zábavné soutěžní odpoledne pro rodiče s dětmi, ale nejenom pro rodiče s dětmi, ale i pro seniory. Je zde připraveno 8 stanovišť a musím říct, že máme tak úžasné partnery, na které se můžeme spolehnout a ta jednotlivá stanoviště zajišťují. Středisko ekologické výchovy Sever, dále je to Tyfloservice a Tyflocentrum s Ústí nad Labem, pobočka v Litoměřicích, Český červený kříž, policie České republiky a městská policie, zaměstnanci z domova seniorů z Neklidu, milé dámy z knihovny Karla Hynka Máchy, Dům dětí a mládeže Rozmarín a dále poslední stanoviště, které se dětem také velmi líbí, je Kozlík občanského sdružení OPER. Děti mohly prostřednictvím soutěží a zábavních programů poznávat zdravé a k přírodě šetrné způsoby dopravy a pohybu obecně. Vžily se do role horolezců, dozvěděli se, jak se mají správně pohybovat na komunikacích a mohli také tvořit. My jsme připravili výtvarný workshop, kterým děti vlastně můžou tvořit nějaké dopravní prostředky budoucnosti, jak by si představovali, jak budou třeba auta, kola nebo lodě vypadat třeba za 50, za 100 let, tak jak by chtěli, aby vlastně to vypadalo tady. Jak náročný život mají nevidomí, zase dětem zprostředkovalo Tyflocentrum. Děti tady zkouší slepeckou dráhu, to je jednoduchý, je to tamhle od vystoupení na stupínek přes nějaký najít stejné pytlíčky se stejným materiálem a rozpoznat nějaký kuchyňské potřeby a pak už dostanou jenom razítko. Dospělým Evropský týden mobility nabídne možnost svést se zdarma cyklobusem, poznat, jak fungují elektromobily a hybridní dopravní prostředky, nebo si vyzkoušet nordickou chůzi. Celý týden pak bude zakončen 20. září na Mírovém náměstí cyklohappeningem, kterého se zúčastní školy a představitelé města.